Takže ahoj lidi, já jsem Paja11912 a vítám vás u mýho prvního videa a řekl jsem si, že je to první video, takže bych mohl udělat něco tak víc strašidelného. Takže tu máme celkem starou, ale furt hranou hororovku Eri. Takže já myslím, že bychom se do toho mohli pustit. Takže shiftem se sprintuje a tady už něco vidím. Já jsem tuhle hororovku nehrál, ani jsem se od nikoho na tu hororovku nedíval, takže asi tudy musíme jít. Zřejmě musíme jít tudy. Ani nevím, o co vlastně v tomhle jde, já jsem prostě chtěl vyhledat nějakou hororovku, ale tak bohužel nic moc toho nebylo tady. Wow, co to bylo? Je tu nějaký alarm, asi se něco stalo. Takže asi... Aha, tak druhou stranou půjdem. Ještě tak omlouvám se, že to tolik řve. Ale mě to taky vadí, takže asi tudy půjdem. Takže... Aha, tam už byl nějaký příšerak, takže asi půjdem tudy. Aha. Pokaždý jsme šli doleva, tak půjdeme znova doleva, tak co se stane, když tak se vrátíme. Ale já myslím, že jdeme správně. Tady půjdeme zase rovně, tak jakože doleva. Takže jdeme tady. Fuj. Takhle to ale nefunguje jako to musíš se jít, já tě pošlích. Takže to tady něco bylo, tak se kouknem. Máme utíct, takže máme najít nějaký klíče a utíct, takže to je skoro v každý hororovce, aby jsme utekli, takže asi tudy půjdeme. Tady zatočíme, půjdeme nahoru. Ježiš Kriste. Tak jdeme dál. Tady na nás nevypadne, to je super. Takže můžeme se tady... Tady furt něco slyším a tady je lobby key, takže to se určitě bude hodit. Tady ičko je když tak 1 z 5, no test 3 z 9. Kočka nějaká. Nevybavne to, ne. A asi už to budeme mít, ne? Asi ne. Jo, my jsme byli tamhle. Jo. Já se kouknu, jestli... Asi jo, najednou to sklo rozbitý není. Zajímavý. Každopádně tady je nějaký notes, takže teď se nám přidali, jo. Takže asi tudy půjdeme zřejmě, nebo půjdeme tam dolů. Tady máme taky notísek, takže to. Buď to půjdeme sem, nebo tam. Co to je? Aha, tak tam už je asi nějaká příšera, tak já bych měl asi utíkat. No. Já bych myslím, že ježiš, kudy. No,
Jo, šachta, rychle, utíkej, tak. Tamhle je, tak já to takhle projdu, půjdu sem. Tady je G1 key. Tyjo, snad nás nechytí? To je super. Tak mu tady utečem a asi půjdeme tam, odkud vyšel, protože, nebo nemůžem. On je aj celkem pomalej, já nevím, proč bychom měli utíct, nebo je rychlejší než my. No. Ty mini nožičky. To je takový ty lidi, jak mají úplně svalnatý ruce a mají úplně mini nožičky, úplně slaboučky, tak to je ono. Ježiš. Kudy, nevím. Sam rychle utíkej. Sem třeba utíkej. Ježiš, kam. Utíkej. Tudy třeba. Ježiš. Třeba tady. Šachta. Tady je taky. Tyjo, kolik je tady těch šachet? Já ani nevím, do který mám jít. Takže nám to... Jo. Utíkej. Do šachty rychle. Tak, musíme a tak už vím, na co je tahle šachta, takže půjdeme asi, ne, tam bude von. Potřebujeme ty ostatní dveře, ale měli jsme G1 klíč, a toto byl. Takže asi budeme muset mít i jináčí klíče, teda asi to bude patřit některým dveřím, takže třeba půjdeme sem. A půjdeme tudy můžeme zkusit jít, tudy. Tady něco je. Jo, tamhle jsou ty dveře, to asi musíme v každých dveřích něco vypínat, nebo to. Tady to projdeme. Ale další klíč, G3 klíč. Tamhle se houpe kulíšák. Takže asi bychom... Ježiš, tak teď jsem se lekl. Ježiš. No ale moc mě teda jakože nějak extra nevystrašil tím, jak to. Takže my jsme teď, jo, tady, tak ty. Aha. Tady bychom šli sem. Super, můžem. Takže teď máme asi 2. Ještě sem půjde. Klíč 2 potřebujeme. Takže já... Ježiš, teď už jsem se bál, že nás chytí. Škoda, že nemůžeme utíkat v té šachtě. A už jde za náma. Tyjo, to je jak akvárko na rybičky. Proč si myslím, že když mě zabije, tak mi ty klíče to nechá ta hra? Nevím, ale každopádně je to indická hra, což Indové dělají často takové hororovky, ale G2 klíč super. Ale tak jakože ty indické hororovky jsou jen takové jakože na to, aby vás někdo nebo ta postava měla jakoby nahnat strach, abyste prostě utíkali, ale znám jenom takový, kdy prostě vás honí postava, není to nějak
extra jakože strašidelný, u čeho se bojíte, ale jsou i takový, ale jinak jakože jsou toho nemusíte bát, nebo prostě že utíkáte a nějakou extra vás nezastrachuje. Tak pojď. Asi se zasek. Já se asi nechám zabít, protože jako když je zasekli, tak to nemá cenu hrát, protože by jsem si toho moc neužil, když si teď moc jako ty hororovky, no pokud to vůbec jako hororovka můžu považovat, takže to. A my máme ten G2 klíč, takže bychom a můžeme. Takže máme všechny tři. Asi a otevřela nám ta dveře. Super. A teď musíme zpátky. A už se valí. A my musíme do té šachty vlastně, tak já myslím, že bychom mu mohli třeba tady tento nějak oběhnout, prostě počkáme na něj a oběhneme to. Proč? Jako když jsem před ním, tak hejbat ne. A když jsem vedle něj, tak jako hejbat může. To jako nechápu trochu. Jo, takže teď nemusíme otevírat, takže já myslím, že můžeme rychle, než se tady zase objeví, vlít do té šachty. Prolezem to teda a projdem těma dveřmama a asi utečeme, nebo to bude pokračovat, nevím. Takže to projdem. Tady. Nakouknem se. Není tady? Ne. Takže cesta tam byla tudy. Jo, tudy. Vlastně tudy bychom to asi obešli tam tudy přesto. Takže ty dveře jsou tady. Takže já to proběhnu. Já ho slyším, ale nevidím. Oni jsou. Tady jsem viděl, jak proběhla ruka. Já vím, že tam je. Nebo aspoň tam je. Tady máme nějaký to. A nemůžu. Aha. Ježiš, těch tam je. Však to musíme utíct. Rychle. Tady jsou asi posprejovaný, nebo mě tady domalujou. Také šipku. To je asi spray, nebo krev, nebo nevím. Já myslím, že je spray, protože nevím, není to tak jakože rudý, nebo prostě krvavý. Kamo, takhle nefunguje skákání. To nemůžeš to dělat takhle, to jako takhle se neskáče. To je jako master key. Co? Aha. Máme nějaký master key a tady jsou zase šipky, to mám tam asi. Teď tady jsou šipky, takže tudy. Máme jít rovně, tak jdeme rovně, zatáčet nebudeme. A teď asi zatočíme. A asi jsme šli špatně. Ne, tady je šipka. Tyjo, tady to nějak se rozbilo. Šipka. Jo, tady jsme byli na začátku. To je exit door unlock. Jo, teď musíme asi tak. Hele, tady jsou šipky, jo. Tak jdem. Jo, tady je exit, super. Takže, hele. Wow. Roury. Tak to tady proběhneme. Tady. Jo, my jsme byli tam na tom mostě předtím, takže to tady proběhne. You express it into like Ernie. Takže jsme to přežili a já myslím, že jsme to dohráli, takže děkuji, že jste shlídli moje první video. Byla to ještě jednou hororovka Eri, kde si ji můžete stáhnout, dám asi do popisku videa.
pokud byste si chtěli zahrát. A budu moc rád za každý komentář, like a odběr. A já se s vámi loučím. Čau.